já jsem to fakt přehnal. Lidi, nedávno se stala velice nepříjemná věc. Já vím, že možná většina z vás už tady tohle ví, ale přišel jsem o svého miláčka, opravdu mě to fakt štve. Ještě bohužel ani nevím, jak dlouho budu muset to auto opravovat, nebo jak dlouho budu muset být servisu. Zatím mi bylo akorát řečeno, že se na to musí trochu víc podívat, aby věděli, co je tam všechno vlastně posunutý, jelikož to byl celkem dost velký náraz, takže je dost možný, že to až do prosince. Lidi, to jsou 2 měsíce, ještě nebudu mít svoje auto. A překvapivě od zákona, jelikož to moje auto je v servisu a nemám s čím jezdit a bylo to moje služební auto, tak mám nárok na náhradní auto do té doby, dokud mi nevrátí moje auto opravené. No a samozřejmě většina z vás ví, že já si vždycky zaměřuju na ty praktické auta, nechci nic zbytečně hlasitýho, nechci něco, co má zbytečně moc velkou spotřebu. Takže jsem se díval na ty autopůjčovny, bylo jich tam fakt hodně. Většina těch autopůjčoven má Fabii 1.0 TDIčko, znáte to, prostě 4 litry spotřeba, jedete krásně. A jako se takhle dívám jako na počasí, tak je ještě celkem dost pěkný. Ještě máme ty poslední týdny toho sluníčka a tepla. A já jsem si řekl, jako, že si tam mám hodně praktický auto, ale že bych mohl jako něco zkusit, třeba i dejme tomu něco svižnějšího. Je tady takový jeden geniální háček, jo. Když vám někdo zničí auto, tak vy máte nárok ze zákona si od autopůjčovny půjčit auto ve stejné nebo nižší hodnotě. Což je celkem pěkný výběr, jo, jelikož mě zničil celkem dost drahý auto, nebudu vám kecat. Takže lidi, přivítejte moje nové 100% praktické auto, který jsem si teďka vzal. Vybral jsem si nakonec Camaro SS 6.2 litr. Není to úplně nejnovější ročník, je to bohužel, mám pocit 2.13, já se ještě pojem 2.12 nebo 2.13, je to ještě před faceliftem, ale když se na něho podíváte, tak mně se fakt líbí tady tohle, jo. Spousta lidí hejtí ten facelift, že není už až tak pěkný. Tady tohle nemusím řešit, jelikož ten facelift ještě neproběhl. A jak většina z vás mě hejtila za ten automat, že jo, že si nemůže toto auto užít, tak jsem se ho vzal v manuálu, neměl jsem sice moc za výběr. Jura ví, jak já jezdím z manuálu, jezdím dobře, že jo. Perfektně. Jezdím dobře. To jsem rád, bych tě musel vyhodit. Každopádně, možná si můžete všimnout, že tady něco špatně, protože to má platinu střech. Je to cabrio. Já jsem procházel autopůjčovny doslova třeba 2 dny, všechny ty autopůjčovny, co oni měli jako autorizovaný, protože já si nemůžu dozít do jakýkoliv autopůjčovny, já jsem musel dozít autopůjčovny tý pojišťovny. Ale většina těch autopůjčovny tam mělo třeba 30 aut na výběr, ale hádejte, co to bylo. To bylo od fábky v dieslu, po oktávku v dieslu, po kombík v dieslu. Tam nebylo nic jinakšího, tam nebyl ani Superb. Já jsem chtěl něco, co bylo aspoň v benzínu, protože já pak miluju benzíny a to moje auto předtím bylo v benzínu. Mně ani nešlo o to, aby to auto bylo stejně výkonný, ale nechtěl jsem prostě naftu. Já nesnáším nafty. Já miluju praktický auta, OK. To jsem si vybral. Mimochodem, líbí se mi strašně moc, jak je tady to Camaro napsaný. Je to fakt stylovka. Dobrý, já si myslím, že to nebudem zdržovat. Hele, úplně první věc, co asi většina z vás zajímá, je zvuk, protože ten je rozhodně teda hodně dobrý. Teďka uslyšíme, jak tohle startuje. Ježíš, já jsem se tak na tohle těšil. Tak pojď, dej tam start. Jako jde ten objem trošičku slyšet. Oh ne. Lidi, já jsem to fakt přehnal. Pojď ještě jednou. Lidi, tak to ne. Dobře. Už to. Ten výfuk mě úplně nahodil tím vzduchem horkým, to je hrozný. Mimochodem je to auto zahřátý, jenom přijde se bát, abych to neturoval na studný motor, nejsem hovado. Nebudu vám kecat, sousedí mě už nemají moc rádi. Jako je to trošku hlasitější. Hlavně tady ten výfuk nejde vypnout, jo. Tady žádný klapky nejsou, tady to prostě zní. Mimochodem, když jsme o té praktičnosti, tak se podívejte. Není elektrický, OK. Každopádně podívejte, tady je spoustu místa. Tady tohle bohužel musí být dole, protože jestli chcete sundat tu střechu, tak ta střecha zabere celkem dost místa, ale pod tím je spoustu místa, jo. Můžete si tam dát svoje učebnice, baťohy, když jdete někam třeba ven, jo. Když jdete třeba na nějaký road trip, tak se tam jeden kufr vleze. Mně se líbí, jak je to americký vůz, tak každý americký vůz má povinný, v případě, že vy se zaseknete v tom kufru, tak tam musí být nějaký tlačítko nebo nějaký způsob, tady tohle mimochodem svítí v noci, tak tam musí být nějaký způsob, abyste se tam dostali pryč, a tady to dokonce i načrtnuté. To třeba v Evropě povinný není, a jakož kamera nejdou koupit v Evropě, tak to je všechno dovážený z Ameriky, je to šíleně drahý kvůli tomu. Jestli se nemýlím, tak v Americe tady tohle auto můžete sehnat třeba pod milion, ale v Česku to můžete na to hodně rychle zapomenout, když chcete teda nový, tady tohle není nový. Když už jsme u toho, že je to cabrio, tak si myslím, že teďka čas na tu hlavní část, jo. Počkat. Tohle se mi fakt jako líbí, jo. Tohle je krása. Když se na to, je to teda trošičku pomalý, je to starší ročník, ok, 2013 to ještě neměli tak vychytaný. Hotovo, to dole, počkat, budeme se na to podívat. Není tady úplně nejvíc místa, ale jako k čemu potřebujete místa, jo. Mimochodem, jak se tady tohle auto včera dovezl, tak House absolutně netušil, co já jsem měl za to. Já jsem to naschvál neříkal, jsem říkal, že budu si vybírat nějaký auto, ať si nejspíš vezmu nějakou A6 nebo A5, takže on byl nadšený, že to bude Audina. Každopádně tady je jeho první reakce. Haló? Zdar, ty jo. Kamo, ty jsi všechny měsíce. Jsem, jo. Počkej, ty tady ještě no. Bydlíš? Jo, ne. Pojď si nezakl kolegu zvenku, ty máš ještě klíče? Jo, mám ještě klíče. Cože? Kamo, tak ne, víš, jak, ne, kamo, reálně víš, jak to teďka bylo, ne, s tím autem, jak jsem teďka to. Jsem se neměl právě sem jak dostat, kamo. Hej, jako, nevím, jak to mám říct, kamo, já mám teďka mu nahradí. Jo. A kamo, ježíš, já ti to, já nevím, ty vás, kamo, ne, kamo, ty si mě budeš smát. Kamo, není to Bedry Opeče, okay? je to fakt jako není to úplně nejlepší, jako měl jsem právo na něco prostě v té stejné cenové kategorii, ale nic neměl, jo. Kamo, ale víš co, hej, pojďme se na to podívat, pojď, ne. Pojď, kamo. Ježiš, ty vole. Hej, nebude to tak špatný.
Kamo, hej, nebudeš, ale já slibíš, nebudeš si mě smát, jo. Kamo, není to kombík, ok, to ti řeknu, tak na začátek. Aby jsme to ještě ošťavněli trochu, tak jestli schválně to typneš, já ti to auto nastartuju, jestli ty zavážeš oči, já ti to nastartuju a typneš podle toho, co to je za auto, co to je to. Jako podle zvuku. No podle zvuku. Fabi, jedna, dva, tak máš tady něco, no třeba tohle, když to je úplně jedno, když prostě něco se na sebe hlupně. Počkej, tak já ti to zavážu, jo. A tak, to je ono. Rovně, pojď. Pojď ještě, rovně. Já tady ten rozdíl od tebe bydlím. Sakra, já jsem tě chtěl naplánovat do jízdy. Dobrý, taky pojď, no, tady je Benek. Počkat. Prosím tě, pojď kam, ještě jeden schod, pojď ještě jeden schod, no a ještě jeden schod. Ježíš, dobrý kamo, pojď. Počkej, já tě chytnu za ruku, jo, pojď, ne, pojď rovně, ještě trošku. Tak počkej, já jsem tak zdravý. Kamo. Tak to nebude, Fabi. A nebo to je pečku. To si děláš prdel, počkej. Kámo, cítíš to? Počkej, jo, tak schválně, jestli ty dneš, tak počkej, co je on to? To je kabrio. Jo. Dobrý, už čas máš? Počkej, a tady bude někde znak, počkej. Kámo, tak pojď, matej. Kámo, jestli to typneš, tak dolů. No, kámo, to nemůžeš tepnout, já tě zabiju, jestli to typneš. No. Kámo, ty to víš? Ale ne, počkej, já přemýšlím. Kámo, je to Camaro? Jo, ještě to krás. Kámo, a ještě ve tvojí barvě. Kámo, to jsi udělal schválně. Oh shit, what? Tak to si děláš prdel. Kámo, chci se v tom projet? No, tak jdem. Jo, chceš? Ty kámo, počkej, možná bych si měl vzít lepší boty. Jako mimochodem, červená je Houseova oblíbená barva, jo. Dvěj tomu, já jsem to chtěl takhle jako ukázat. Já vím, že Artik se tady tohle až tak nenatkne. Kámo, jako dele. Navodil jsem dobře. Outfit. Aby bylo jasný, čí to auto je. Když se podíváte na Štěpána, podíváte na mě, jo. Oh, boty, podívej se. Pojďme do toho, podívej se. Jo. Možná jsem si musel ještě jenom mít, aby byla odstíne víc podobná. Jako jo, no, trošku to minul. Ale ty boty jsou v pohodě. Juro, prosím tě, a budeme špatné zprávy, já sedím vepředu, takže víš, kam ty bude. Kam ty pojď? Počkej, kolik tam je místa? Chceš to? Já nevím, jestli ti chci otevírat dveře totiž, jako. Počkej, musíš natrénovat takový ten, jako to bylo v těch filmech, ten skok jo, do toho. No, sakra, parkour. Je to na parkour lekci. Kamo, neskákej, prosím tě, normálně to zkus jako kultivovaný člověk přelíst. Ale nemáš tu outfit. Yes! No way, kamo, dobrá, tady máš ty mini okýnka, co to je roztomilý auto. Počkej, jak to tam máš? Ukaž to tam, ukaž to. Jo, no. What? Ta kamera je tady. What? To jsem teda nevěděl, kamo. Potom už jsme jenom jezdili, takže to byla celkem nuda. Ale ještě předtím, než se posuneme dovnitř, tak podívejte se na to. Toto vypadá celkem pěkně, když ta střecha je vytažená, každopádně, když ta střecha je zatáhnutá. Ježíš, tak to je úplně, to je takový to typický cabrio americký, jo. To je přesně to, co já jsem chtěl vždycky zkusit. Takový to auto, který jsem nikdy nechtěl vlastnit, jo, ale když ho teďka mám na ten měsíc nebo dva měsíce, uvidíme, jak bude sněžit nebo nebude. Tak je to fakt pěkný auto, mně se líbí. Takže poslední věc, než s tímhle autem někam pojedeme, tak vám mohl ukázat. 6.5 hours later. Tady vidíte Ameriku, jo? Oni většinou neřeší prostě, jestli to auto funguje nebo ne, oni řeší, jak to auto zní, jak je velký motor a hlavně jak vypadá. Není to až tak hezky zakrytovaný jak to AMGčko, ale je to 8-válec, což AMGčko rozhodně není. Má to 318 kW, nevím, jestli máte představu, je to hodně rychlý. Není to tak rychlý jak ta C43, co mám. Já vím, že většina z vás bude mi říkat, pak si jak to sakra, když to má víc koní, má to o 20 nebo 25 víc koní, není to moc. Tam je to moje auto má dvě turba. Když na to dupnete, ještě s tím automatem, který řadí fakt rychle, tak to bohužel je rychlejší. Každopádně, ten vnitřek toho auta je fakt hodně rizí. Máte tady budíky, 4, co vám říkají různé věci, můžete si tam všechno pročíst. Je tady dokonce jak moc tam vytá baterka, to se mi líbí, jo, to je hodně praktická věc. Ale to auto doslova vedle toho nemá nic. Mně se ještě doteďka nepovedlo spojit to auto s Bluetoothkem, protože mě to furt jenom říká, že je tam nějaká chyba. A jelikož je to cabrio, ale jelikož je to Camaro, tak když se podíváte, tak je to malý, to prostě nejhorší, jak je tady velká díra, tak přesto normálně svítí slunko, takže to nemá skoro žádný využití. Ono se to nezdá, ale to skoro vůbec nepomáhá, když máte prostě proti sobě slunko. A samozřejmě další věc, že ten manuál není označený nahoře, protože každý je to u hodně evropských aut, že jsou označený tady normálně nahoře, máte tady napsaný, jak to je řadit, tady to máte prostě bokem trochu. A musíte citem, jako jak jinak, sakra, s manuálem. Dobrý, tak sažeme. Jako ten zvuk je fakt dobrý. Jo, to jako to neseženete z 3 litru. Je ještě hlavně, když je vyturbený. Ty dvě turba fakt jako ten zvuk zabíjí a tady tohle to je atmosféra, hlavně fakt hluboká atmosféra. Dobrý no, tak jo, hlavně s tímhle vyjíždět.
Tady ty děcka, jak se na to dívají, lidi, samozřejmě, čau. Víš, co mě zajímalo, jestli nás fakt zdají, já vím, že v téhle čtvrti nás zná strašně moc lidí. A už tady máme i první hejtry. Tak já jsme vedle něho projeli, vedle toho sluze, co mě nemá rád. Ne, my samozřejmě respektujeme noční klid, já si myslím, že jsme špatní sousedí. Já si myslím, že v rámci jako YouTube jsme nejlepší sousedí, co si můžou lidi dopřát. Protože i Kuba, i Pepa se jako fakt respektují soukromí ostatních a hlavně neděláme bordel. Já vím, že vy mě nevěříte, jo, ale vidíte, já třeba počkám, dobře, přeřadím. Ježišmarja, já vím, já jsem hrozný. Jedna věc, co mě fakt líbí, tak tohle auto prostě jede na 80 na jedničku. Když to chcete normálně vytočit, víte, co naplno, protože chcete já to dupnout. Každopádně pojďme podřadit a... Oh, to je prostě... Teďka to zabralo. Jako, myslím si, že mě to rozhodně nevadí v týmhle jezdit. Vím, že mám zatáhlý všechny skla, to je hlavně kvůli tomu, aby tady šlo něco slyšet, jo. Ono se to nezdá, ale toho vítru je tady opravdu strašně moc, hlavně vzadu bych nechtěl sedět, jo. Já vím, jak Jura seděl vzadu, to nechcete. A když prostě podřadíte, jo, na tu trojku, jo, a potom na tu dvojku. A jedete. Oh, to je prostě, to je fakt jako, to je dokonalý zvuk. Lidi, jedna věc, já teďka používám blinker, on vůbec nejde slyšet. U toho auta nevíte, jestli máte zaplay blinkera nebo vyplay. Jenom jestli to chyba tohohle konkrétního auta, nebo jestli prostě v Americe to neřeší. Oh, ale na spoustu věcí zapomenete. Ty vole, tak jako, ne, tady nic nejde. Tady já znám tyhle místa, nemusíte se bát. Lidi, teďka si jedeme na jedničku 30 a nejlepší je na jedničku na to dupnout, protože toho to fakt jako táhne, pojďme na to. Teď. Oh, 70, hned prostě. Nejspíš většinu z vás zajímá spotřeba. Má to trošičku větší než moje auto. Moje auto žralo 15, vím, že Mentův Mustang, nebo jak jsme jezdili s Mustangem, tak to žralo tak 14, 15 taky. Tohle typu, že bude žrat tak 18, tím, jaký to má dojezd. Má to trošičku menší dojezd než moje auto, když tatankuju plnou a mám pocit, že nádrž je tam stejná. Mám pocit, že o 5 litrů menší ta nádrž, takže ono to nějak tak tomu sedí. Takže pojďme to ještě jednou vyturovat, mě to strašně baví. To je prostě věc, kterou jako neseženu, jo, na svým autě, to musím uznat. Ještě kdyby na to se dali nějaký výfuky, a to je prostě skvělý, jak tady není žádná střecha. Já jsem v životě jako neměl na tak dlouhou dobu půjčený kabrio. Já jsem vždycky třeba, když jsme měli, my jsme akorát jednou jezdili v kabriu, a to nebylo ani plný kabrio, to bylo v Americe. Tam jsem ještě za sebou měl takový ty velký rámy, tady je to fakt jako čistý. Tady dozadu si můžete normálně sednout, jo, chillovat. Není tam úplně nejvíc místa, pojď se podívat. Počkej, já jsem tam ještě ty. To je to malý roztomilý okýnko, jo, tady. Víte, co je lepší, vy si můžete zatáhnout přední okýnko a zadní okno, když třeba na zadního pasažera třeba fouká vítr, jo? Jo. Zadní pasažer má taky svoje okno, po případě, že bude se stěžovat, že na něj fouká moc vítr, že to kabrio. Tak si můžete všimnout, já jsem celkem malej a jako toho místa tam není úplně nejvíc. Víte co, já se tam zkusím narvat, já nevím, proč vůbec tady tohle dělám, to je fakt špatné. Jako je to v pohodě, že Juro, co jsi dělal, kámo, ještě úplně v klidu. Prostě tak se normálně zapáseš. Jako je to, mám takový klaustrofobický boc, no je dobrý, jak zase, je normálně tady by byla střecha, takže byste si takhle lámali hlavu, ale jak je to kabrio, tak tady jako reálně víc loket z okna, který tady ani pomal není, a je to v pohodě. Ještě na závěr vám ukážu, jaký jsou tam na tom kola. Jsou na tom 20, vzadu je 275, a i vepředu, dá se to. Myslím si, že celkový výhled auta není fakt špatný. Když se na to podíváte takhle, tak tam má to prostě postoj, jo. Má to takovou masivní přítomnost na té silnici a když to vidíte prostě za sebou, tak tomu chcete uno. Protože vtipný, fakt každý mě uhýbá, když jsem třeba jel na dálnici, já jsem s tím ani nejel reálně až tak rychle. To by vtipný, kdyby ještě někdo napravil do mě zezadu s tímhle autem, já si myslím, že už bych se šel zabít. Každopádně jo, myslím si, že pro toto video to stačilo, aspoň jsem vám ukázal, co mám jako náhradní auto teďka, nevím, jak dlouho to bude, nevím, jak dlouho hlavně mě to auto opraví, jestli mě ho vůbec opraví. Nechám se překvapit, ještě nemám vůbec žádný detaily k tomu autu, když tak potom mě napadlo, že jsme potom mohli jít třeba do toho servisu a podívat se na to auto a třeba Juro by se ani na něho pohodil, mohl by říct, jak je to špatný, protože já typu, že to bude fakt hrozný. Já jsem se ještě na to svoje auto nešel podívat od té doby. To jsem ho nechal odtáhnout, takže už mi chybí. Už mě fakt chybí. Ten horší, protože jakmile s tím jezdíte každý den, tak si řeknete, jak je to skvělý, ale jakmile sednete do čehokoliv, aspoň trošičku horšího, tak si řeknete, sakra, tam byla taková funkce, nebo tam byla taková věc, tam bylo takhle pohodlný sedačky, tam se nemusel řadit, tam to bylo takhle rychlý. Jo, a prostě všechny tyhle věci se naskládají, potom si uvědomíte, jak moc byste měli být za to vděční. Každopádně lidi, tohle video bude oficiálně vše, takže díky moc, že jste se dívali, jestli vám tady to líbilo, nebo jestli byste chtěli vidět další vlogy, určitě lajkujte, nezapomeňte odebírat na tenhle kanál, ale jo, já se na vás opět budu těšit, až ho vydám. Tady zatím, čau.